chtěl bych vás tady všechny jménem SDH Starý Pelhřimov přivítat. Zároveň vám poděkovat, že jste přišli v tak hojném počtu. A teď už to asi nebudu zdržovat. Tady páni muzikanti mají naleštěný dechový nástroje, tak nám zahrajou krásný vánoční koledy a myslím si, že si to všichni perfektně užijeme. Jak začnou hrát, tak se rozsvítí stromeček. Dali jsme si s tím práci. Letos jsme ho pořídili ze Starého Pelhřimova, taky taky místní. Takže mrkejte. Děkujeme.
Thank you.
Thank you.